Hudebně ta opera nemá slabý místo, že to prostě pořád jakoby běží dopředu. A teda musím říct, že všem, komu jsem řekl, že budeme dělat Hofmanky, tak právě všichni se na to těšili, protože znají ku podivu ty Hofmanky, opravdu jsou známí, jako ty písně jsou známí. No, my jsme vytvořili Hofmanky, které vytvořil Lukáš. To znamená Hofmanky, které jsou postaveny hlavně na příběhu. To znamená, aby ten příběh do sebe jakoby zapadal, aby co nejméně takových těch ozvěn, že se něco repetuje a otáčí a znovu jakoby prostě jakoby vrací a znejisťuje nás tomu jako příběhu, aby ta příběhová srozumitelná linie byla co nejjasnější. Ve čtyřech větách je to jednoduché, jsou čtyři ženy, jedna, do které je Hofman zamilovaný a tři, na kterých jakoby popisuje, jak složité ženy jsou a jak se jim nedá rozumět. A to, ať se zvládnu.